Tak každý zápas je jiný, samozřejmě je to těžký, protože si myslím, že hraju líp, než ty výsledky vypadají, ale teď to byla spíš si myslím příležitost, protože proti takový hráč se hraje trošku líp, nemám co ztratit, ale samozřejmě hrozně mě to štve a mrzí, že vlastně neukazuju to, co se mi třeba daří v tréninkách. Tak já si myslím, že závěr se toho nazahrála slušně, spíše škoda vždycky těch začátků, že proti takový hráčce je těžký si to pak dotáhnout, že vlastně zbytečně to ztratím a pak ty hráčky si to pohlídají na takový úrovni. Takže myslím si, že spíš je důležitý co nejméně výkyvů, což tam se mi moc dneska nedařilo, ale tak to je. Tak určitě jsem fyzicky se cítím dobře a snad to tak herně nevypadalo špatně, to zní tak blbě ta otázka. Ale připravená jsem a když dostanu příležitost znovu nastoupit, tak se tam budu snažit předvíst maximum. Tak hrála samozřejmě dobře, myslím si, že předvedla to, co jsem očekávala. Hrála solidně, možná trošku vystlačila, než jsem čekala a dobře na mě dávala tlak. Bohužel mě mrzí, že já jsem nevyužila vlastně svůj servis, takže jsem musela hrát přes ty výměny, v čem ona je samozřejmě výborná, protože na tom staví tu hru. Ale snažila jsem se bojovat. Je těžké, když si nemůžete pomoct servisem, když vlastně proti vám hráčka stojí, která na ty míče vlastně běhá, čeká na tu příležitost a o to víc je to těžší, že možná by bylo lepší, kdybych si tam párkrát pomohla servisem a trošku nějaký ty svoje gemy na servisu zahrála jednodušeji než výhoda, schoda, výhoda po dlouhých míčích, ale myslím si, že moje hra taky úplně není jenom servírovat, takže jsem prostě se snažila hrát. Tak přijde mi lepší, bohužel, než jsem trošku čekal to na začátku. Říkal jsem si, že to stavu jedna, že by mohla dát třeba Kátě trošku víc času, protože mi třeba z forehandu jsem čekal, že trošku tu bude pomalejší, ale hrála opravdu dobře. Myslím si, že jí hrozně pomohlo vítězství na Austin Open, kde porazila vlastně Kanepist těsně v prvním kole, kterou prohrála, myslím, že poslední zápas loni na US Open. Tak a prohrála až se Serenou, jestli se nepletu. Takže myslím si, že už to je na ní znát a prostě hrála dobře, hrála hrozně solidně. No. Tak to čekali vlastně, tak je teď třetí na světě a víme, že nehrála, tak to jenom odpovídá o tom, jak dobrá je to hráčka. Tak určitě je to skvělý hrát pod vyprodanou arenou. Myslím si, že publikum bylo skvělý podporoval, ale když se mi nedařilo, snažilo se mě nakopnout, takže určitě moc děkuji, že přišli a myslím si, že zítra to bude ještě lepší. Tak hlavně záleží, co ví o tom Kája, co je to nejdůležitější, co nám řekne, jak to domluvený. Zajíte nějakou, že si sedneme ještě dneska před večeří, jenom se k tomu zápasu něco pobavíme, takže to bude určitě jenom pár maličkostí, ale tak to určitě nemusí potřeba ventilovat, co zítra se bude na kurtě dít. Tak paní Naška to je opravdu, protože vlastně hrála, když si pamatuju, jak hrála finále vlastně na turnaji v Praze, tak pak měla zvýhraný zápas s Karolínou ve Wimbledonu a pak jí taky trošku přibrzilo zranění a jsem rád, že to Kája dohrála ten druhý set, protože mi přišlo, že už se začínala rozjíždět. A bylo to už potom těžké, protože Kája měla docela dost šancí a pak se vám musela čelit vlastně za stavu 3-4 situaci 0-30 na svůj podání a naše si to zvládla, takže jako to už bylo řečeno několikrát, žádný zápas není úplně jasný, když dnešní ty, když si přečteme skóre, tak to tak může vypadat, ale už je tam byly místa, kde se to dalo určitě zkomplikovat, jak pro Káju jako na začátku zápasu úplně nebo ke konci druhého setu, tak vlastně ty Káťa to mohla tý simulě taky zkomplikovat, jo? Protože tam byly místa, kde to bylo hodně vyrovnaný a bylo pár míčů, jako, ale jinak vlastně prostě Káťa i ta simulě byly prostě solidnější dneska. Ne, tak dneska určitě to rozhodneme a budou to vidět holky a razační tým, ale co se týká oficiálně, tak až prostě, jak to je prostě podle pravidel, 4 hodiny do zápasu. Potom, když tak počítám samozřejmě na zápas Káťa s Kájou na první.